Zdravím všechny, ale především ty, co se dívají na tohle video, moje jméno je Hendis a dneska tady máme další video z hry Slime Rancher. A dneska budeme pokračovat v různých těch laboratorních věcích. Ovšem stala se menší chybička. No ne, tak menší, asi zhruba 30-minutová. Respektive natáčel jsem díl a jaksi jsem si vymazal záznam z mikrofonu. Takže jsme pokročili, ale ne nějak drasticky, takže nebojte se. Nic extrémního se tady neodehrálo. Vyzkoumali jsme jenom pár apiary, nebo ne apiary. Takový ty věci prostě co drillujou. Myslím, že tam bylo jedno apiary a dvě ty. Já se na to kouknu, abych vám nekecal. Dvě drily. Takže advanced drill jsme udělali dvakrát a advanced apiary jednou. No, další věc, kterou jsme tady udělali, nebo kterou jsem udělal já, vy jste toho nebyli svědky, je to, že jsme tady zkombinovali pár těch fosfor slimů s pimplordama, ale to už bylo, myslím, že minulej díl, který jste vy viděli. No a potom tady boom slimy s honey slimama, což jste neviděli, ale je to tak. No a hunter slimy s crystal slimama a dneska nám zbývá už jenom poslední dvojce. Což je rock slime a rat slime. Tak já tady pozbírám ten bordel, který nevím, jakým způsobem se dostal na povrch zemský. Ale tak co, pozbíráme to tady. A hodíme to sem, z čehož teda nedostáváme peníze, ale dáváme to sem na úkor, že budeme prostě... Ježiš, tady to bucha. Budeme prostě tady pokusničit a vytvářet nové věci. Nakrmíme tyhle s tím bastardy. Vy máte dost jídla, ok, je tady nějaký. Není, teprve nám to poroste, dobře. Poslední věc, kterou jsem tady ještě udělal, je, že jsem sem pár pink slimeů hodil. Dobrý, já češtin být. No, seká se to tady fakt strašně moc, ale není se čemu divit, sakra, podívejte se, kolik jich tady je. Boží, jednoho dne mě tady normálně spadne hra, já to úplně vidím. Nádherně, no, tak to nedám ještě. Ještě budu muset jít na jednu várku. Sakra, 100 tabiplortů. Oh shit, klusy. Mohli bychom si zkusit trošku zapokusničit. Chcete, takhle. Vezmu třeba tohohle kripla. Chtěli byste taříka? Uděláme si taříka. Bum. Ahoj, brácho. Tak čau. Už chtěli jít útočit na naše slimíky. To nenecháme jen tak. My tady dostaneme tyhle ty plorty a půjdeme je hnedka nakrmit. No i když. Ještě vezmeme pár těch rockportů. A tamhle jsou chudáci hladoví, ne. To mi nedělejte, kriplové. Dobře, jdeme tudy. Vzal jsem ty paddleplorty. Jo, vzal, dobrý. Už jsem se řekl, že... Ne, protože dokonce i paddleplorty, které jsou v podstatě takový... podřadný. Jsou potřeba do... Tady, slimáčí laboratoře. Já vím, je divný je nazývat slimáky, ale slime je slizouni slimáci. Prostě, pro mě to budou vždycky jenom slimové. Tak, zajímalo by mě, jestli třeba budou v budoucích updatech nějaký věci, třeba že tady přidají nějakou blbost. A tady to, ten prostor bude nějak využitý, anebo třeba jestli se tohle z toho opraví. Nebo jestli my budeme mít tu možnost to opravit, to by bylo totiž fakt jako hodně super. A když na to tak koukám, tak už jsme strávili 53 dní v téhle hře, což znamená, takže máme, ježiš, oni jsou potřeba dva crystal plorty, sakra. Já jsem si tam vzal jenom jeden, no nevadí, tak tam jdeme zpátky, no. Hold, to se stává, no, když jste kriple jako já. Tak, doufám, že už se nám tady sebral. Ne. Tak to je teda nemožný úkol mezi nima sebrat crystal plort. Nice. Co se sem někam vyletěl, zázračně, nevadí. Ale máme 3 crystal plortáky. Potřebujeme jenom jeden. Takže čau. A jdeme. Tady jo, roste to výborně, co tady roste to. A tamhle taky to roste super, nemusím nic obměňovat. Já jsem sem ten jeden předtím nedal. Ach jo, musím jít pro další, no. Jak říkám, tohle se stává jenom mně. Cripple Handy z fakci.
OK. Hele, už tam tady roste. Od onion, výborný. Tak jo, tak to vyhazování není zrovna nejchytřejší nápad. Jinak asi nebudu moc často koukat do kamery, protože... Sakra, přes ten blbej softbox to bolí jak něco. Tak. Máš hlad, brácho? Dej si ty kriple jeden kurevský duhovej. Tohle beru, antroplort nechci. A jedeme s krystal plortem. Naběhnu ho. Oh yeah. Tak co kluci, nechcete se spářit s krystal plortem? Nechcete, dobře, tak já jdu dál. Sorry, sorry, sorry. Bum, co nám spadne? Ty kokos, mint mango. Mrkvinka a Stonyhen. V tom případě Stonyhen naházíme semka a s tímhle s tím půjdeme nakrmit tyhle ty bazoše. Tak vy si taky určitě dáte, já jdu ještě nakrmit tamhle ty kriply a rovnou asi cestou vezmu i tohle, protože řekl bych, že by se to možná mohlo hodit. Tak, je tady tma, respektive je noc, což není zrovna asi nejlepší, v tom případě se půjdu vyspat, abychom krásně viděli, co vlastně děláme v té hře. Return to Ranch. Tak jdeme zpátky. Hezky kakáte plortíky, hezky, výborně. Takže, na tamhle ty hodíme od onion a nějakou tu mrkvonku. Tak. Já to asi udělám tak, že prostě vzlítnu a nahážu to tam takhle. Tak, co vy, dali byste si něco? Vy byste asi chtěli tohle, že jo? A co vej klusy, nebouchejte nebo vás utratím. Tak, jeminánku, to tady máme ale hodně mint manga. Dobře. Výborný. Jinak, ani jsme v tomhle tom díle ještě nic neudělali pořádnýho. Vlastně jenom farmaříme. Což jako... není zrovna nejlepší, takže asi si budeme vyrobit nějakou tu novou apiary, nebo drill, nebo ještě nevím, co to tam bylo, ta třetí věc, ukaz, co to je. Jak se jmenuje? Pump. OK, tak zrovna si jednu vyrobíme. Já jsem vyrobil nový apiary. Nevadí, tak vyrobíme advanced pump. A znova jeden advanced drill. Tak, výborný. Tyhle si tady necháme, týpky. A půjdeme si sebrat ještě mint mango z naší druhý, ne druhý, z naší farmy na pouze potravu, jo, takže slepice a plodiny různý. Takže pojďme na to. Doufám, že mi to tam nezhnilo, protože jestli jo, tak to bude fakt na prd. Je to tam? Je to tady. A slyším, že naše apiary, nebo ne, jsem dal asi advanced drill, tak už je hotová. Takže jí půjdeme moc říct ahoj. Tak co nám vykakáš? Jellystone jenom. Tak to se běž zahrabat. Tak a co tady? No já to nevezmu, protože málo místa v inventáři. No tak Jellystone to jsme měli minule. To je fakt ten naprd plodina, nebo ne plodina, materiál. Co to milu, to není plodina, ty vole. I když jako je to nějaký způsob želatiny asi, to netuším. Hoši, vy chcete asi nažrat, co? Tak já sem naházím ty heartbeaty. Ale protože nevím, kdokoliv toho chce, tak žerte tímhle způsobem. Zbytek naházíme radši do zásoby. Vezmeme si tady oka. Tak, výborně. Možná bychom si mohli dojít pro nějakýho gold slima. Nějaký gold plorty by se nám hodili, takže asi až tohle tu tady sesbírám, tak půjdeme najít gold slima, aby nám dal gold plortík, který následně dáme do naší sbírky. Tak vyžerete tohle, takže já to dám jenom těm boom kriplům. No i když můžu to dát i vám, takže jestli máte chuť a náladu, tak to naházím i semka. Dám to sem do zásoby trošku. A vám to sem takhle naprdnu hezky. Já bych řekl, že zrovna se to nemá, tak proč to nevysává ta mašinka? Proč to nevysává, sakra? Dobře, takže ještě sebereme ten zbytek. Potom půjdeme se podívat po nějakým gold slimovi, nebo třeba lucky slimovi, to uvidíme.
Proto si tady do zásoby vezmu jednu slepičku, aby byl šťastný Lucky Slimec. Tak, vezmeme si teda Mint Mango, půjdeme směr jako kdyby Moss Blanket, ale nepůjdeme tam teleportérem, půjdeme tam hezky pěšo, protože přece jenom je tady šance, že nalezneme Lucky Slime nebo něco tomu obdobného. Nebo to Cool Slime, že jo. Tak, máme to všechno, možná jsem si ten Chili Stone mohl dát tam. To nevadí. Půjdeme hezky udělat hunt na Gold Slime. Tady nic nebude, tu jsem si víc než jistý. A já asi teďka stichnu, abych slyšel to cinkání, kdyby něco, jo. Protože oni jako kriplové cinkají, když vyskočí ven, ale on tam může být i ten Gold Slime, nebo Lucky Slime. Doufám, že tady budeme mít nějakého Gold Slime, prosím, bylo by to fakt pěkný. Prosím. Tak, tady se nespavnul. A co tady? Nic! Dobře, to jste mě trošku nakrkli. Protože pokaždý, co sem vlezu, tak tady je nějaký Gold Slime. Ale úplně pokaždý. No tak. Poprvé jsme tady nic nenašli. Dobře, no. Když nad tím tak přemýšlím, tak tenhle ten díl vlastně bude spíš jenom o tom, že tady uděláme takový ty hrozně základní basic věci, jo. Nic novýho jsme neskoumali, žádný nový gordoslimy jsme nenakrmili, když bychom mohli třeba tady toho honeyslima v tomhle tom areálu, ale asi spíš ne. Tak, prosím, jenom postraný bugvaxy, i když, dost věciček nám spadlo. Běž do prdele, debile. No. Jelikož tohle to myslím, že Wild Honey. Já vám nevím, já asi radši tady nechám to Mint Mango. Protože to není zas tak vzácný. To si můžeme hezky doma vypěstovat, tohle toto je jenom z těch apiary blbostí. Opa, až se to sežrat, kriple debilní. No nic, tak já pádím pryč. Vylítnu to tady. Jo, pohoda. Takže jdeme domů, máme spoustu nových věcí, to je super, že tady máme i Wild Honey a Hexa Kombu. To znamená, že budeme moct vyrábět spoustu nových věcí, což je jen a jen super. Jinak když na to tak koukám, tak když mám ten soapbox takhle hrozně blízko sebe, tak vypadám ještě dětinštějc než normálně, takže nevím, anebo mám nějaký zajebaný kruhy pod očima, nevím, neřeším. Tak, můžeme otevřít už ten treasure cracker. Ne, furt nemáme ten treasure pot. Chtěl jsem říct, můžeme otevřít ten treasure pot, ne, protože nemáme dostatečný treasure cracker level. What? Jinak docela mě zaráží, že tam, kde jsme postavili tu Advanced Apiary, takže tam nezůstala. Tamhle u té laboratoře a že prostě zmizela. To absolutně nechápu, nevím, čím to může být. Pravděpodobně to necháme plavat. A ona tam fakt nebude, že jo? Já to radši zkontroluju, třeba jsem ji nějakým způsobem přehlídl. Ne? Je pryč. Není tady. Přestaňte bouchat. Tak, bum. Bum, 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 bum. Buzzbox a teďka se koukneme, co můžeme teda vyrobit. Jasný, to, na tohle jsou potřeba jenom plorty, OK. Ale co dál? Utilities, med station. OK, to je asi zbytečnost, tohle to je v pohodě docela. Teleporty, to je asi úplná blbost. To celou YouTube remote transfer resources between two points, OK. Nice. Decoration, tohle to bych si moc rád postavil, ale nemáme na to absolutně matroše. Hele, já možná, je tady něco, nejasně, že tady je něco ke koupení. Tak to koupíme. No, každopádně, jelikož utočíme, bych řekl, že tak 20-30 minutek, takže já to tady ukončím. Tenhle ten díl byl spíš takovej rozšiřující, jo, nedělali jsme žádný zajímavý věci. Ale stejně doufám, že se vám tohle video líbilo, protože pokud ano, určitě nezapomeňte dát like, komentář, odběr nebo sdílení. Já se s vámi loučím, mějte se krásně, uvidíme se u dalšího videa a čahoj.